občas je to vidět, že prostě těm rodičům, že do nich dávají jako maximum a opravdu chtějí vidět i ten výsledek. Já si myslím, že to není zrovna moc dobrý, že opravdu u těchhle malých dětí je dobrý, aby se zasportovali. Mají svýho trenéra, ty rodiče jsou o to, aby prostě fandili a neorganizovali hru. Největší problém je často s rodičema, který za prvý neznají pravidla. Často to znamená, že křičej pak na rozhodčí, že špatně pískají, ale přitom pískají ty rozhodčí dobře. A druhá věc je prostě opravdu jako ty rodiče jsou někdy extrémně přísný na ty svoje děti a už jsem zažil situaci, kdy tatínek zařval na synka, ať radši jde pryč ze hřiště, tak synek opravdu odešel, celý brečel a odešel někam do kouta pryč. Poslední dobou se to hodně zlepšilo, ale pořád na těch hřištích je vidět, jak ty rodiče i trenéři chtějí kolikrát vítězství za každou cenu a zvou na ty děti, a když nezvou, tak je tahají jako loutky. Tahají, říkají jim přihraj, vystřel, a to samý mají opravdu rodiče a potom ty děti je poslouchají za každou cenu. Takže s tím se určitě ještě setkávám. Na těch turnajích to vidíte samozřejmě a vytvářejí zbytečný tlak na ty děti a oni se pak bojí hrát jako, a je to zbytečný, no, ale tak jako musí se to nějak vysvětlit, ten trenér by to měl vysvětlit. Vyčítají jim, jako, že měl, teď si měl udělat tohle, teď si měl udělat tohle. Ten kluk to hraje pro radost, ten kluk to hraje, protože ho to baví, a na toho kluka v tomhle věku nakládat nějaký taktický věci a vidět tou optikou dospělých je prostě nesmysl. Já si myslím, že zase, když se na to dítě hodně křičí prostě, tak jsou určitý typy jako osobností, které se třeba můžou zabrzdit a prostě dělat na schvál třeba, že se to těm rodičům ani nemusí vyplatit, že jo, zbytečně takhle jako negativně třeba i motivovat, jako že po nich něco chtít víc, když třeba to dítě na to ani nemusí mít. Aby je v každém případě podporovali a motivovali, aby jim dopřáli to samostatné rozhodování a tím pomůžou, když prohrají, ať jim fandí a potom si samozřejmě užívají s nimi i to vítězství.